Dobré dopoledne. Já jsem Radek Zajíc. Jestli mě ještě neznáte, jsem člověk, který občas povídá o IPv6, občas ji nasazuje, občas má i nějaký technický dluh. Jak poznamenal někdo na Twitteru, jedna z našich firemních domén úplně nepodporuje IPv6 zatím, protože zrovna migrujeme do Amazonu. Ale dneska budu povídat o tom, když, respektive proč je někdy jeden lepší než dva. A spousta z toho, co už dneska padla, se objeví ještě jednou tady. Něco o mě. V Seznamu před lety jsem zaváděl IPv6, pak jsem měl na starosti kromě jiného IPv6 T-Mobile, takže to, co tady Ondřej Caletka zmiňoval, IPv6 na DSLku a na infrastruktuře CETINu, tak to je trochu moje práce. Dneska to využívám sám, protože mám optiku CETINu a službu od T-Mobile a občas tam vidím, že jim to nefunguje. Je vidět, že tam nemají moc lidí, kteří by se o tu IPv6 aktivně zajímali. A to je vlastně vidět i na té optice do domu. Dneska mě najdete pracovat pro Showmax, což je vlastně taková videotéka, něco jako Netflix, ale pro Afriku, v podstatě subsaharská Afrika. Máme blog Showmax Engineering a Twitter účet Showmax Devs, kdybyste se o nás chtěli něco dozvědět. Tak jo, úplně na začátek IPv6 RFCs, to znamená ty RFCčka protokolu samotného, jsou vlastně docela stará. První oficiální vyšlo v 1995, další vyšlo tři roky později, byla druhá verze vlastně toho protokolu, v roce 98. A tyhle ty RFCčka vlastně specifikovaly ten protokol jako takový. A co se ukázalo, že bude potřeba, protože ten protokol jako takový vlastně není kompatibilní s protokolem IPv4 přímo, takže budou potřeba přechodové mechanismy a bude potřeba najít prostě způsob, jak IPv6 budete komunikovat do IPv4 světa a případně i naopak. Jedno z RFCček vysloveně popisuje to, co tehdy pojmenovali autoři jako dual IP layer, přičemž říká, že vlastně ten nejjednodušší způsob, jak přecházet mezi protokoly, je provozovat oba protokoly na jednom nódu, na jednom počítači serveru zároveň. Tím, že tam prostě budete mít ty protokoly oba dva kompletně naimplementované, naadresované a tak podobně. A zároveň zmiňuje i další zajímavou věc, a to je IPv6 only node, to znamená, to je host nebo router, to znamená stroj, který implementuje IPv6 a neimplementuje IPv4, což se nám trošku jako pootočilo do smyslu, že on třeba dneska implementuje IPv4, ale nemusí ji aktivně používat. Což je typický režim IPv6 only, který už tady dneska padl, o kterém je tahle přednáška. Ale v tom RFCčku explicitně je zmíněno, že IPv6 nebo IPv6 only node není řešeno. To znamená, s přechodovým mechanismem tohohle typu se v tomhletom konkrétním RFCčku 1933 z roku 96 vlastně vůbec nepočítalo. Nicméně objevilo se o pár let později další RFCčko, protokol nad PT. To PT je protokol translation. A to mělo řešit problém přechodu mezi protokoly. To znamená, mám třeba IPv4 svět a chci komunikovat s někým ve světě IPv6, tak tady ten překladač mi zajistí, že přeloží ten datagram z jednoho světa do druhého světa, anebo naopak. Používal k tomu docela netriviální mechanismy. Nesetkal se úplně s pochopením komunity, ani implementací moc nebylo, byla snad jedna od Ciska. No a tak se jako stalo, že ačkoliv ještě v roce 2002, tohle je článek pana Satrapy, je nad PT zmiňován jako něco, v čem pravděpodobně bude budoucnost a patří do základní výbavy přechodových mechanismů, protože ve výsledku asi chcete provozovat jenom jeden IP protokol, protože vám to ulehčí část problémů, nebo odstraní část problémů, tak se o pět let později v článku od pana Satrapy objevilo, že nad PT byl zabit. Byl označen jako historický a vlastně v tu chvíli neexistoval rozumný protokol nebo standard, který by vám umožňoval rozumně provozovat jednoprotokolovou nódu s IPv6 only režimem. No, netrvalo dlouho a o rok později už se objevila první verze RFCčka protokolu
nad 6-4. Trvalo to ovšem ještě další 3 roky, přičemž ještě před vydáním toho protokolu, nebo té finální podoby toho protokolu nad 6.4 a DNS 6.4 se v článku pana Podrmaňského explicitně zmiňuje, že teoretická možnost provozovat pouze IPv6 v síti je vlastně zajímavá. Ale má to samozřejmě ty nevýhody, že všechna zařízení v té síti musí podporovat protokol IPv6, což není úplně standardní. No a o 2 měsíce později po článku pana Podrmaňského vyšel článek pana Satrapy, že vyšla konečně definice nad 6.4, to bylo v roce 2011, společně s DNS 6.4, všechno to bylo postavené nad stateless IP ICMP translation, o které mluvil Jitla Bude před chvilkou, takže vlastně ten bezestavový překlad mezi protokoly byl doplněn ještě o ten stav, takže vlastně na straně toho, třeba té domácí sítě, tak tam mám jenom IPv6, pak mám nějaký centrální bod a ten mi překládá ty data, to, co je třeba v rámci TCP, UDP paketů nebo i v ICMP, tak mi překládá mezi protokoly IPv6 a IPv4 a naopak při cestě zpátky. Už tehdy se v komentářích objevil tenhle ten komentář pana Karla, ze sítě Vodafonu, odesláno asi z mobilu, kdy vlastně ten princip je strašně jednoduchý a strašně přitom zajímavý. Prostě postavíte síť na IPv6 only, uživatelé budou mít pořád přístup k IPv4 světu, pokud bude existovat jenom IPv4 hostname té konkrétní služby, a ulehčí vám to spoustu práce při provozu té konkrétní sítě. Nebudete muset řešit IPv4, velikost sítě, kde vzít IP adresy, jestli dělat nějaký překlady, jestli mít třeba nějaký kolizní rozsah a podobně a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže ty problémy to reálně vyřeší. Nicméně, co to teda vlastně řeší? Jaký problémy jsou ve světě IPv4, jaký jsou ve světě IPv6? Když jste pouze ve světě IPv4, tak přístup do IPv6 sítí je prakticky nemožný. Hleda byste si postavili nějakou proxy, která by měla konektivitu do obou světů a pak jste ji využívali pro přístup do toho druhého světa. I ty bezestavové překladače, které dneska existují jako Joule, vlastně úplně jednoduše neumožňují, respektive hodně složitě umožňují přístup z IPv4 světa do IPv6 světa, a to typicky jenom pro nějaký jeden záznam nebo jeden protokol, jednu kombinaci adresy, portu a podobně. Přístup do IPv4 sítí z IPv4 sítí vlastně dneska už taky není úplně triviální, protože v cestě máte typicky 1, 2, někdy i víc překladů adres, NATů. A v případě IPv6 only node, IPv6 only nodeů máte vlastně ten samý problém, musíte tam umístit nějaký překladač do cesty, aby vás do toho IPv4 světa dostal. Takže tam to není úplně není tam jako benefit rozhodně toho nasazovat IPv6 only sítě, protože tam ten překlad pořád je potřeba, pokud potřebujete přistupovat do IPv4 sítí. Jak je typicky velká IPv4 a IPv6 síť? No, IPv4 musíte vyřešit, kolik vlastně adres potřebujete. Jestli vám bude stačit, nebo jestli máte k dispozici 256 adres, lomeno 24 netmasku, a potřebujete mít víc sítí, fyzicky oddělených, jako L2 segmentů, tak jestli budete dělit ty adresy na půl, každá z těch sítí dostane 128 minus host, netmask a případně nějaký router, anebo jestli to budete dělit nějak jinak. A jak to budete dělit? A jak to uděláte v případě, kdy v jedné síti potřebujete 192 adres a ve druhé 64? Protože 192 adres žádnou jednoduchou maskou nenadresujete, takže pak typicky se to řeší, takže máte 128 plus 64 jako 2 netmasky. Je to dost ošklivý. A nebo se třeba může stát, že vám dojdou IP adresy v IPv4 světě. Přibývají vám uživatelé, najednou lomeno 24 netmaska nestačí, dočerpáte adresy a zjistíte, že další uživatel, který se připojí, už vlastně žádnou další IPv4 adresu v tom V4-only režimu nedostane. V IPv6 světě je to jednodušší, typicky lomeno 64 pro koncový segment a nemusíte řešit, kolik je tam serverů. Prostě co zvládne ta fyzická infrastruktura,
Pokud zvládne 1000 nodů na L2, není problém. Můžete provozovat offlink konfiguraci, to v IPv4 neexistuje vůbec. To znamená, ty nody vlastně komunikují vždycky přímo s tím routerem a tak dále, tak podobně. V IPv4 světě se vám dost často stane, pokud dojdete do toho režimu nebo do toho stavu, kdy vám došly adresy, takže musíte adresu přečíslovat, nebo síť přečíslovat. Což znamená přečíslovat všechny ty nódy, které v té síti jsou. Počítače, servery, zařízení jako tiskárny, routery, všechno. A u IPv6 se vám tohle prakticky nestane, ale že byste si špatně navrhli adresní plán a pak jste se rozhodli celou síť překopat, pak samozřejmě můžete dojít k tomu, že potřebujete přečíslovat tu IPv6 síť. Kolize IP adres. V IPv4 dost častá situace, pokud jste někdy měli třeba VPNku do práce, připojili jste se do VPNky a zjistili jste, že ta VPNka používá stejnou IPv4 adresaci jako vaše domácí síť, museli jste si vybrat, kterou z těch sítí přeadresujete. Pokud jste správce VPNky, máte to jednodušší, většinou to ale skončí tak, že ten uživatel si musí přečíslovat tu domácí síť, pokud to samozřejmě ten jeho router podporuje. Jsou operátorská zařízení, která úplně neumožňují přeadresovat ani tu domácí síť. Zase v případě IPv6 tahle ta situace prakticky nenastane, protože i pro ty VPNky, jak říkal Ondřej Caletka, se prostě používají globálně routované IPv6 adresy, takže pro VPNku v práci použiju pracovní rozsahy, pro domácí síť použiju domácí rozsahy, který mi vlastně přidělil operátor pomocí prefix delegation. Když chci propojovat sítě skrz internet, v případě IPv4 světa dneska často to znamená propojuju dva ostrovy privátních adres, takže musím nad internetem stavit nějaký tunely, musím řešit, aby ty tunely byly, řekněme, zálohovaný, redundantní, takže ideálně jako víc tunelů, přes víc cest. V IPv6 světě prostě povolím pravidla na firewallu, že ty dvě sítě spolu můžou komunikovat a nemusím řešit žádný další problémy. Pokud chci provozovat něco, co potřebuje hrozně moc adres, jako třeba kontejnery, tak v IPv4 světě narazím na to, že mi prostě ty adresy brzo dojdou. V IPv6 světě zase, pokud provozuji IPv6 only, tak tenhle ten problém nenastává. Samozřejmě pokud se bavíme o tom přechodovém mechanismu, který byl zmíněn v tom RFCčku o přechodových mechanismech, to znamená režim dvojího protokolu, IPv6 a IPv4, tak ty problémy, které jsou v tom sloupečku IPv4, vlastně pořád přetrvávají. Oni nezmizí, jo? Prostě budete mít pořád. Proto dává smysl začít se bavit o tom, jak provozovat infrastrukturu v režimu bez IPv4. Úplně na ní zapomenout. Jak je to ve světě? Tenhle ten problém si vlastně uvědomují některé vlády, ne naše, takže třeba Čína má poměrně ambiciózní cíl do roku 2030 přejít na single stack IPv6 síť, to znamená, že do IPv4 světa se budou připojovat skrz přechodový mechanismus pravděpodobně na 6.4. US government má, řekněme, fázovaný rollout, kdy postupně během následujících let chtějí mít víc a víc systémů v režimu IPv6 only. A mimochodem věci jako archiv stránek Bílého domu jim pomáhá tohle cíle snadno dosáhnout, protože tam téměř nikdo nechodí a úplně asi ve Spojených státech je to celkem jedno. Tam máte na mobilech i na pevných sítích celkem běžně IPv6 k dispozici. A když takhle si White House archivy zpřístupní dvě domény po IPv6, tak to pak můžou vykázat a můžou tím splnit ten svůj cíl. Ale mimochodem je to zajímavé, takových cílů bude přibývat i v Americe. Tak jo. Ještě jednou si projedeme, co je IPv6 only snad 6.4 a DNS 6.4. V tomhle případě je tam kontejner, který chce komunikovat do IPv6 internetu a jde přímo třeba ke Google. Pokud chce komunikovat s IPv4 internetem, nemá tu situaci tak jednoduchou. Pokud používá DNS, tak pomocí DNS 6.4 já mu vlastně nasimuluju IPv6 adresu, kam se má připojit, on se tam připojí, ale je to vlastně IPv6 adresa toho překladače, ten překladač mě přeloží do toho IPv4 světa a pak se můžu připojit třeba na Docker Hub nebo na GitHub, což jsou cíle, které dneska IPv6 nepodporují. Detailu. Úplně na začátek je DNS dotaz. DNS 6.4 zjistí, že existuje jenom A záznam, takže potom vytvoří tu falešnou IPv6 adresu z bloku, který je přidělen tomu NAT 6.4. No a potom po IPv6 se ten kontejner připojuje přímo přes NAT 6.4 překladač. Dojde k přeložení toho payloadu, těch dat, do IPv4 světa. Ty se odešlou do IPv4 světa.
v tomhle případě na GitHub, zpátky se vrátí IPv4, nebo data po IPv4 a zase na 64 to přeloží zpátky a pošle to tomu kontejneru. V mobilních sítích, já jsem o tom mluvil před pár lety, takže jenom krátce, ten samotný NAT 64 a DNS 64 nestačí, protože existuje pořád nemalé množství aplikací, hlavně na Androidu, které prostě jsou rozbité. Používají IPv4 sokety a tím pádem se nedokážou dobře připojit k tomu IPv6 světu, ani když je v cestě NAT 64 a DNS 64. Samozřejmě během posledních 10 let se ta situace výrazně zlepšila. Tenhle ten dokument vyšel před už vlastně 11 lety. Protokol 464xlet vlastně funguje tak, že vám vytvoří virtuální IPv4 zařízení. Všechny pakety, které přicházejí z těch aplikací, nebo třeba z lokální sítě, pokud si sdílíte konektivitu do telefonu nebo z telefonu do počítače, tak co přijde po IPv4, tak se meziprotokolově přeloží do IPv6 světa. Pošlo se to skrz operátorskou síť do NAT 64 zařízení u operátora a tam se to potom pošle do IPv4 internetu. A funguje to až podezřele dobře. Na iOSu se vlastně tady ten překlad používá jenom pro osobní hotspot, to znamená, pokud si uděláte hotspot z telefonu a ten operátor používá mobilní síť v režimu V6 only, tak se aktivuje tenhle ten sílat. A vy vlastně na tom připojeném počítači nic nepoznáte. Ten problém na těch počítačích, k tomu se ještě dostaneme. Pan Podmaňský v roce 2011 psal v článku, že úvahy o praktickém nasazení NAT 64 a DNS 64 jsou hodně předčasné. Naštěstí se ukázalo, že tohle je skutečně jedna z cest vpřed. Tenhle ten graf je graf T-Mobile US, který právě vsadil na ten 464xlet a v té mobilní síti dneska má 95%+ uživatelů, kteří používají IPv6, používají ho aktivně a většina provozu, který teče skrz tu síť, tak je po IPv6. Samozřejmě je tam nějaký legacy nebo longtail, kdy se připojujete k cílům, které IPv6 nemají a tam potom funguje dobře ten NAT 64, DNS 64, případně ten sílat, pokud je to aplikace, která nefunguje dobře v režimu NAT 64, DNS 64. Teď to asi možná trochu zajímavější. Hodně se režim IPv6 only začíná prosazovat v datacentrech. Je to pozvolný, některé firmy jsou v tom dál, některé méně. Je tam potřeba řešit dva problémy. Na rozdíl od třeba těch domácích sítí, kdy IPv6 konektivita, ta jasná, tady přímo do internetu. Když se připojujete třeba tady z toho kontejneru do IPv4 internetu, použijete DNS 64 a NAT 64, takže z kontejneru to odchází po IPv6 a do internetu to potom odchází po IPv4. Ale je potřeba vyřešit ještě tu druhou část, to je příchozí spojení. Pokud třeba provozujete nějaký server, tak potřebujete vyřešit, aby se k vám ti uživatelé dostali i ze světa, který podporuje jenom IPv4. Takže třeba ta optika od T-Mobile. A to se dá vyřešit v podstatě několika způsoby. Teoreticky existuje i varianta statického mapování v NAT 64, tu si pak ukážeme. Praktičtější je varianta stateless překladu SETM, respektive SEETDC, což jsou varianty, jak se bezestavově dají překládat payloady, data, v rámci těch protokolů mezi IPv4 a IPv6. Alternativou je nějaká proxy na úrovni L4, L7, to znamená buď aplikační, což se typicky používá pro HTTP, anebo L4 typicky pro TCP nebo UDP provoz přímo. Takže když potřebujete třeba říct, chci předposlat provoz pro tady ten web server po HTTPS, tak to nemůžu udělat jako L7, to bych musel certifikáty, které jsou moje, dát někomu dalšímu, kdo mi dělá tu proxy. A pak to asi nechci dělat, ale taky se to dá. Úplně na začátek, ten stateless překlad, ten vlastně funguje tak, že odchozí provoz, to je jasný, NAT 64, zpátky se to vrací, je tam prefix pro NAT 64, to je těch 64FF9B, a teď to zajímavější, příchozí provoz. Řekněme, že mám nějaký telefon, který má IPv4 a připojuje se mi na adresu 142.251.36.78 a tuhle adresu, respektive celý ten blok, /24, obsluhuje překladač, bezestavový překladač mezi protokoly, který má SIT prefix, který je /96, ale sám ten překladač používá masku /120.
A k tomu kontejneru pošle tu ten paket, takže jako zdrojová adresa se tváří ten SIT prefix a jako cílová adresa je adresa toho kontejneru. Možná je to vidět, pokud to není vidět, tahle varianta toho překladu vyžaduje, abyste měli v těch adresách uvnitř toho datacentra IPv4 adresy i na těch zdrojích, které jsou vlastně uvnitř té samotné sítě. Což, jak říkal Ondřej Caletka, nezanášejte si IPv4 svět do IPv6 světa. Jednou budete chtít IPv4 vypnout a pak by vám tam takhle zůstaly IPv4 adresy. Jde to, ale radši to nedělejte, radši použijte druhou variantu a to je varianta s EAM, což je explicitní tabulka mapování adres, kdy zase odchozí provoz funguje standardně na 6.4 a ten příchozí provoz funguje tak, že je tam překladač a ten překladač má tabulku. A v té tabulce jsou IPv4 a IPv6 adresy. Vždycky je to jednak jedný. Takže já jsem schopen říct, chci mapovat tady IPv4 prefix /27 na tady ten prefix /123 v IPv6 světě. A nebo mám tady jednu jedinou adresu, v tomhle případě je to 140.251.36.33/32 a chci ji mapovat na IPv6 adresu, která v sobě nemá žádnou IPv4 adresu. 2001.db8.dc8.det.coffee. A to ten překladač udělá, protože vidí, že ten provoz jde na tu adresu 33. Jsem to asi prohodil, nevadí. 78 tam mělo být. Takže 78 a přeloží to tak, že vlastně zdrojová adresa toho paketu, který dorazí k tomu kontejneru, v sobě tu IPv4 adresu má, takže my pořád víme, že to je uživatel, který přichází z IPv4 světa, protože obecně ta konfigurace v tom datacentru je naše. A ty pakety přichází na adresu 2001.db8.dc8.coffee, což je adresa toho kontejneru. Nemám tam uvnitř žádnou závislost na IPv4, kromě toho SIT prefixu. A výhoda tady toho řešení je, že tím, že ten překlad je bezestavový, tak já tam ty překladače můžu mít dva, nebo tři, nebo i víc. A v podstatě je jenom na mě, jak třeba routováním pomocí ECMP rozhodím ten provoz z internetu na ty překladače po IPv4 a z vnitřní sítě na ty překladače po IPv6. A je to strašně elegantní řešení. Další varianta je ta proxy, zase odchozí provoz klasicky po skrz nad 6.4, přeloží se to do IPv4 světa, pokud se ke mně pokouší připojit klient zvenku, tak to přijde na tu proxy, ta proxy se podívá do toho paketu a podle toho, komu je ten paket adresován, nebo to spojení, tak potom v nějaké své vnitřní tabulce zjistí, komu má přeposlat ty data, ty pakety. V tomhle případě jsou, řekněme, problémy, na jaké vrstvě pracovat s tou identifikací toho cíle. Komu mám ty pakety přeposlat, pokud jsem proxy. V případě HTTP provozu to znamená, že musím analyzovat ten samotný požadavek, to znamená, musím tam najít host hlavičku, podle ní budu poznávat, jako, kam to mám přeposlat. Identifikovat klienta můžu tak, že třeba přidám další hlavičku jako x-forwarded for a pošlu to tomu HTTP serveru, který běží někde na tom kontejneru. Můžu použít jako vlastní hlavičku. V případě protokolů, které jsou šifrované a používají TLS a v rámci TLS používají SNI, což je vlastně informace o tom, na jaký server se připojuju, třeba www.root.cz, to chodí už v rámci té TCP komunikace, tak ta proxy dokáže analyzovat tady tu SNI hlavičku a říct, ano, to pošlu dál do toho datacentra na tenhle ten server, protože ten obsluhuje tady tu konkrétní službu. Funguje to pro protokoly, kde je TLS, nefunguje to protokoly, kde je třeba start TLS, což je v podstatě... Jsou dost často v případě mailových protokolů se nejdřív komunikace naváže v plaintextu a pak se přepíná do TLS. Tam to samozřejmě nefunguje, protože tady ta analýza funguje ve chvíli, kdy vytváříte to spojení, tu TCP connection a pošlete tam ty první data toho TLS spojení. V případě start TLS tohle se prostě neděje. Pokud chcete řešit třeba SSH, tak tam je to složitější, tam prostě se identifikovat
ten cíl jednoduše nedá, protože v tom paketu nejsou informace o tom, jak ten konkrétní cíl identifikovat. Můžete třeba použít TCP port, to asi funguje. Ale pak zase nedokážete říct jednoduše, kdo se k vám připojil, jaký klient se k vám připojil, protože prostě to SSHčko úplně nepředává tu informaci, pokud to bude TCP proxy. U těch kontejnerů se ještě zastavíme, co typicky vám řeší režim IPv6 only. Nemusíte řešit, jestli ta síť má mít 128, 64, 32, 16 IP adres. Prostě použijete jeden subnet, který bude fungovat pro všechny. Nemusíte řešit IP konflikty, protože prostě pokud vám adresy došly a vy byste jako přepoužili nějaké adresy nějakým, jako z nějakého důvodu, tak to v případě IPv6 taky nemusíte řešit, protože ty adresy vám prostě nedojdou. Nemusíte řešit to přečíslování, to znamená, pokud zjistíte, že ta síť je malá, tak opravdu tenhle problém vás jako nebude trápit. A nemusíte řešit operátorský NAT, to znamená dost často, pokud budete přistupovat do internetu IPv6 cílům, tak třeba na vás nedopadne to omezení, že budete z jedné IP adresy, což se v IPv4 světě děje, třeba dokrab vás omezuje na konkrétní počet IPv4 adres, tak až jednou nasadí IPv6, tak to bude výhra pro všechny. Tak prostě počet těch requestů z jedné IPv4 adresy do IPv4 internetu, tak ten v tom případě prostě odpadá, protože pokud komunikace nejde skrz ten NAT, který schovává desítky nebo stovky nebo i tisíce uživatelů za jednu IP adresu, pokud tam není, tak tam není ani ten problém. No a pokud máte hodně kontejnerů, nebo obecně hodně služeb, které potřebujete naadresovat, jako třeba má Facebook, má LinkedIn, kteří provozují IPv6, no, IPv6 only sítě a IPv4 mají jenom vlastně na kraji té sítě, tam, kde se stýkají s tím internetem a cokoliv uvnitř, tak je vlastně po IPv6, tak máte prakticky neomezenou zásobu IPv6 adres na to, abyste naadresovali všechny tyhle ty workloady, všechny ty kontejnery a servery a všechno, co vám tam vlastně běží. Tak, příklad s Joulem. Tohle je příklad konkrétně, jak vytvořit namespace. Funguje to tak, že nejdřív vytvoříte namespace, což je vlastně jakoby samostatný z pohledu sítě, samostatný host. A následně do toho namespaceu, v tom namespaceu vytvoříte Joule, konfiguraci, která říká, použijte na ten prefix, začni forwardovat IPv4, IPv6, přidej tam nějaký tady IPv4 půly a ty potom používej bez nich ty IP adresy, které budeš používat pro odchozí provoz. A úplně nakonec je tam zase potřeba na 4.4. A jak to potom funguje? Na začátku mám server nebo klienta, který má pouze IPv6 konektivitu. A ten se ptá do internetu, řekněme, že tady už proběhl překlad pomocí DNS 6.4, anebo si ten server zjistil ten NAT 6.4 prefix pomocí router advertisementu. A, takže ví, že má ten paket poslat na 64FF9B 140.82.121.3. Pošle ho na router. A na ten router dorazí do hlavního namespaceu. A nicméně ten paket se vlastně doroutuje do toho Joule namespaceu, který tam je jako úplně samostatně. Uvnitř běží Joule, který ten paket přeloží na IPv4, kdy cílová adresa se vyextrahuje z toho, z té IPv6 adresy, 64FF9B a tak dál. A zdrojová adresa je ta, která je v konfiguraci toho Joule. To znamená, v tomhle případě je to 192.0.2.1. Následně náš starý dobrý IPv4 překlad adres přeloží tu 192.0.2.1 adresu na globální internetově routovanou IPv4 adresu a pošle to do cíle, do internetu a komunikace pak se probíhá zpátky úplně stejně. Je to až podezřele funkční. Teď příklad, co jsem řešil. Já jsem doma narazil na situaci, kdy jsem chtěl zprovoznit Minecraft server po internetu, po IPv4 i po IPv6. No a zjistil jsem, je to Java aplikace. Java aplikace a IPv6 to nikdy nedělá dobrotu. Tak tu jsem pak vyhodil, pak existuje ještě C-čková aplikace a ta má úplně stejný problém. A to, že ona nedokáže poslouchat zároveň na IPv4 a na IPv6 na jednom portu. Takže jsem hodně dlouho bloumal, jak mám tohle omezení obejít a nakonec jsem si říkal, mám tady NAT 6.4, třeba to půjde udělat nějak s ním. A skutečně to jde. Funguje to tak, že
Z internetu přijde provoz na jeden konkrétní port, na moji veřejnou IPv4 adresu doma. A dojde to do routeru, do hlavního namespaceu. Tam proběhne DNAT, to znamená v IPv4 světě změním tu cílovou adresu, tu interní, nebo tu adresu z té adresy mého routeru na privátní adresu toho Joule na port 19133. Zdrojová adresa zůstává zachovaná. Joule to přeloží do IPv6 světa a pošle mi to na server, kde běží Minecraft. V IPv6 světě je to samozřejmě hodně triviální, protože tam je DNS jméno a to DNS jméno ukazuje rovnou na ten cílový stroj. A takže tam to úplně celou tady tu šeškárnu s tím několikanásobným překladem obejde a ty pakety jdou vlastně přímo. Otestoval jsem to ze sítě O2 a funguje to opravdu. Nicméně většina toho těch cílů, kde prostě teď chci provozovat toho Minecraft klienta, tak prostě nefunguje úplně dobře s IPv6. Typicky naše oblíbená T-Mobile LTE síť. No a jak to vlastně funguje, kromě toho DNATu, kdy se prostě řekne, tady máš nějakou adresu, nějaký interface z internetu, nějakou veřejnou IPv4 adresu, máš tady protokol UDP, máš tady port, tak to z DNATu na 192.0.2.1. A zároveň ještě potřeba do toho Joule přidat takzvanou BIB entry, což je vlastně záznam do tabulky statických překladů, kdy se staticky překládá z IPv4 protokolu s adresou, nebo pakety s adresou 192.0.2.1, který přijdou na port 19133, tak se překládají na IPv6, nebo do IPv6 světa na adresu 2001db8dpiv.2.1. A to je celá magie. Je to taková blbost, ale říkal jsem si, že to stojí za zmínku. Tahle je TCP dump přímo vlastně. Ta IPv4 adresa 4E501302 bude tuším nějaký T-Mobile. Co se týká IPv6 only v cloudu, což je docela populární téma na diskuzi poslední době, tak reálně jediný operátor nebo provozovatel cloudových služeb z velké trojky, to znamená AWS, Azure a Google Cloud, tak jenom AWS dneska poskytuje technologii, abyste dokázali provozovat uvnitř jejich sítě buď kontejnery, anebo virtuály, nebo i fyzický železo v režimu V6 only, to znamená to, co tam nastartujete, má jenom IPv6 adresu, do IPv4 světa se to připojuje přes NAT 6.4, celá ta infrastruktura podporuje DNS 6.4, NAT 6.4 a pokud se chcete připojovat zvenku z IPv4 světa, tak ten podporovaný režim je, že vytvoříte takzvaný load balancer, jsou jak na L7, tak na L4, který má IPv4 i IPv6 adresy a dovnitř to můžete posílat po IPv4 i po IPv6, prostě podle toho, který z těch protokolů pro vás zajímavější, takže v tomhle případě ten load balancer může komunikovat s tím serverem uvnitř po IPv6. Já jsem k tomu udělal zanedávno takový jednoduchý workshop, na tomhle QR kódu je odkaz na GitHub, brzy tam bude mirror i na GitLab, protože GitHub nepodporuje IPv6. Každopádně tahle to je novinka loňského roku. AWS hodně šlape do IPv6 obecně. Tohle to je jeden z jejich posledních novinek v případě IPv6 only. Kdy je to vlastně novinka reálně z prosince loňského roku a funguje to docela dobře. Pokud někdo máte zájem si to vyzkoušet, tak ten lab na GitHubu požaduje jenom Terraform a pokud si to budete zkoušet na vlastním AWS účtu, bude vás to stát asi 30 centů. Tak, ta nejbolavější část je samozřejmě nakonec a to je IPv6 only v sítích s koncovými uživateli, což jsou typicky enterprise sítě nebo domácnosti. Úplně na začátek samozřejmě úplně největším nebo absolutním základem je NAT 6.4 a DNS 6.4, což vám většinu provozu uvnitř té sítě obslouží, ale nestačí to. Heavy eyeballs skrývá spoustu problémů, což heavy eyeballs je vlastně ten mechanismus, kdy máte v síti IPv4, IPv6 a pokud někdo má špatně nakonfigurovaný jeden z těch protokolů a připojujete se
k cíli, který podporuje oba, tak pomocí API Ball si vlastně vyberete ten, který zrovna je funkční. Pokud máte IPv6 only síť, API Ball není v provozu, takže pokud má někdo špatně nakonfigurovanou IPv6 konektivitu, zdravíme ŘSD, který to opravili až po několika urgencích, tak se prostě k těm službám nepřipojíte. Tváří se to pro vás jako, že to je prostě problematický, že nefunguje internet pro tu konkrétní službu. Existují aplikace, které na IPv6 only sítích neběží správně, jako Spotify. Tohle je link na issue, když tam potom půjdete, dáte tam palec nahoru, třeba to jednou opraví. Existuje workaround, dá se spustit Spotify klient na desktopu s extra parametry. Bavíme se tady teda o desktopu, protože na mobilech to funguje dobře, ale dá se spustit Spotify klient s extra parametry, který říká, použij speciální konfiguraci a pak to funguje dobře i na IPv6 only sítích. Existují aplikace, které bez IPv4 neběží vůbec a je jich strašně moc. Jsou to různé proprietární VPNky, internety věcí, to znamená myčky, pračky, herní konzole, v podstatě PlayStation 5 podporuje IPv6, ale nějak aktivně ji nevyužívá. Audio systémy, pokud máte třeba receiver připojený do internetu nebo do lokální sítě, pokud používáte ESPčko nebo Arduino na nějaký pokusy nebo nějaký bastlení, nefunguje to. IKEA hardware, různý běžecký pásy, to je případ z Google konkrétně, když vypnete IPv6 nebo IPv4 konektivitu, tak prostě rozbijete běžecké pásy, doporučuji zhlídnout. Takže těch problémů je hodně. No a jediný způsob, jak zjistit, co nefunguje, je friendly user trial. Takže, jak už zmiňoval Ondřej Caletka, rozjeďte si IPv6 only síť, snad 64.1.64, připojte se tam a sledujte, co se rozbije a pak to postupně opravte. Typicky u věcí, které jsou třeba v rámci vaší domácnosti, tak to bývá jako hodně specifická konfigurace některých zařízení. Třeba pokud někdo má nějaký monitoring teploty na ESPčku nebo na Arduinu, tak tam to prostě se to rozbije. No a to nejtěžší nakonec je, že na běžném domácím zařízení vlastně neběží sílat. Což říkal taky Ondřej Caletka, pokud máte Windows, máte LTE, máte IPv6 only síť, tak tam sílat funguje. To znamená, pro ty aplikace, které nepodporují IPv6, problém se vyřeší, ale pro připojení k domácí síti, třeba po Wi-Fi, tak tam ten sílat aktivní není. Takže aplikace, které vyžadují IPv4 sokety, prostě nebudou fungovat, budou hlásit, že nemají internet. No a existuje taková novinka, kdy můžete říct jako router, respektive jako DHCPV4 server, můžete říct klientovi, na téhle síti není žádná IPv4. Ona tam může být, ale ten klient, když dostane tuhle zprávu, tak si IPv4 nenakonfiguruje a už se toho DHCPV4 serveru nebude po nějakou dobu ptát. Ta doba je konfigurovatelná, může to být 5 minut, může to být půl hodiny, může to být i víc, ale prostě přestane se ptát. Takže v tu chvíli ten klient bude lokálně používat IPv6. Vy na té samé síti můžete mít IPv4 zařízení a zachovat jim tu konektivitu a zároveň co nejvíc provozu přelít na IPv6. Já myslím, že Ondřej Caletka o tom má ještě lightning talk potom. Tak jo, jaká je budoucnost IPv4 v koncových sítích? V mobilních sítích je to jednoduchý, tam až teda u nás třeba O2 na to tak jednou přijde. V Německu Deutsche Telekom přecházel z dual stacku v mobilní síti na 464 XLAT před rokem a půl. Tam ta budoucnost prostě taková je. V6 only v mobilní síti, sílat pro přístup ze zařízení, která nepodporují IPv6. Tam asi není o čem diskutovat. U kontejnerů tam ta obrovská výhoda toho neomezeného množství IP adres, neoddiskutovatelná. Zároveň prostě odpadají na ta omezení s různými kolizemi IP adresních prostorů a tak podobně. Velikostí sítí prostě v případě kontejnerů IPv6 nebo IPv6 only je budoucnost. A dual stack samozřejmě na okraji, protože pro spoustu klientů ještě budete potřebovat IPv4 konektivitu. U datacenter je to hodně podobně jako u kontejnerů. Pravděpodobně budete potřebovat lokální segmenty dual stacku, ale většina toho provozu může fungovat v rámci IPv6 only. U domácích sítí asi se hodně dlouho neobejdeme bez zapnuté IPv4 v lokální síti. Nicméně pokud by budoucí síť fungovala tak, že bude mít IPv4 s volbou, tady není žádná IPv4,
a zároveň v té síti poběží DNS 64 na 64, tak spoustu klientů vlastně bude schopno použít nebo konfigurovat samo sebe pouze v režimu V6 only. A už nebude potřebovat IPv4 a nebude vám ani konzumovat IPv4.5 v DHCP serveru, takže vám ty adresy lokální taky hned tak nedojdou. A to je všechno. To je všechno. Vidím, že jsou dotazy. Spousta dotazů. Tak začneme. Tak začneme na slajdu. Já to se spraví samo, to je v pořádku. Tak máš nějaké zákulisní informace o tom, kdy chtějí ostatní čeští operátoři pustit IPv6 na mobilních datech? Vyjádření od Vodafonu, od ředitele jejich, ředitele síťového provozu, je, že na IPv6 pracují. Různé informace, nejenom od pana ředitele, jsou, že by to mělo být brzy, takže možná už letos v mobilní síti, možná až příští rok. A prý pracují i na IPv6 a DSL a optice CETINu, tak jsem na to moc zvědavý. Nicméně jeden můj kolega má od nich úplně novou optiku, GPONovou, to, co nikde jinde ještě po republice nemají, a tam nemá nejenom IPv6, tam nemá tam ani veřejnou IPv4 adresu a nemůže si ji ani připlatit. Takže je to vlastně podobný případ jako u T-Mobile, kdy prostě nová služba je postavená úplně blbě. Okay. Já se ještě možná k tomuhle tomu připojím. Ale Vodafone přece má nějaký to privátní APN-ko pro zaměstnance, kde běží 6 už asi 5 let. Jo, možná 10. Jo, má. Jak je to možný? Že... Oni to podporují technicky v síti, ale vlastně nenabídli to nikdy klientům. Jo, to znamená v rámci toho standardního APN-ka, kdy vlastně říkáte, připoj se buď tady k té privátní zaměstnanecké síti, nebo tady k té tvojí privátní zaměstnanecké síti, nebo k internetu, vy říkáte, připoj se k internetu, tak na tom internetovém APNku vlastně ta IPv6 nebyla. Když přijete za Vodafonem a řeknete jim, hele, já jsem firmní zákazník, chci IPv6, tak oni vám tu konfiguraci, jako mají pro sebe, tak vám ji nabídnou taky. Ale musíte použít vaše IPv6 adresy, pro jeden mobil budete potřebovat /64, takže musíte mít dost IPv6 adres, dost velký bloky, abyste potom dokázali ty adresy distribuovat. A musíte ještě navíc mít tunel vlastně mezi tou sítí operátora a tím vaším routerem. A u T-Mobile si myslím, že na tom nikdo nepracuje. Všechny vyjádření byly takové, že jako u mobilní sítě ne. Na druhou stranu u T-Mobile mám zase vyjádření, že na té optice snad na konci letošního roku už na tom budou pracovat. Dobře, pojďme dál. Provozoval jsem Minecraft server na IPv6 only síti, bez překladu do IPv4, vůbec nikdo se tam nepřipojil, čím to asi bylo. já teda nevím, jak to funguje u takových těch serverů běžných. Tohle byl server, který byl prostě pro syna a chtěl se připojovat k tomu, co máme doma. A takže ten server samozřejmě pak je na 4.6, ale stejně se na to nikdo nepřipojil, protože to nikdo nepublikoval ten hostname, jo, ale a možná, kdyby někdo proskenoval IPv4 internet, tak by ho asi našel, asi by se tam připojil. Já bych chtěl říct otázku, ten problém s tím Minecraft serverem není to jenom tím, že tam není vypnutý ten flag IPv6 only, nebo zapnutý teda? Já nevím. To nebylo jednoduše pečnout ten zdrojový kód toho serveru. To je jako předkompilovaná binárka. Aha. Takže, binární patch. Takže možná nějaký LD preload by to dokázal asi obejít, jo. Ale no, možná příště. Dobře. Mimochodem k tomu ještě zajímavá věc, Netflix v rámci provozování V6 only infrastruktury provozuje preload, to znamená, oni reálně pečujou vlastně při vytváření TCP spojení do IPv4 světa. Oni přednahrají vlastně pro tu svoji aplikaci nějakou binárku a když vidí, že se pokouší ta aplikace připojit do IPv4 světa, tak oni udělají vlastně ten connect, ale do IPv6 nebo na IPv6 adresu toho překladače na 64. Takže i tahle varianta existuje. Mm-hmm. Martin Krautwurst se ptá, kdybyste si mohl vybrat CZ operátora a nebyl vázán lokalitou, který by to byl vzhledem k IPv6? No, tady asi, já si vybírám operátora podle tří parametrů. Kolik stojí veřejná IPv4 adresa, kolik by dá IPv6 adres a jaký technologie nabízí v té lokalitě. Takže já rozhodně, samozřejmě mám nějakou afinitu k T-Mobile, takže mám služby od nich, nicméně mám i lokální operátora a tam teda IPv6 nemám a tam se snažím s ním domluvit, aby jsme konečně už rozjeli ten trial. Rozhodně cokoliv, co je pokud máte DSL infrastrukturu, která je dost rychlá, nebo optickou infrastrukturu od CETINu, která se staví v poslední době dost v Praze a i v menších městech, tak tam si můžete vybrat minimálně 3 operátory a všichni vám dají velkou rychlost, IPv4 adresy vlastní, ne CGNAT,
a IPv6 bloky dost velký na to, abyste obsloužili celou domácí síť. Já teď využívám asi nějakých 12 IPv6 prefixů doma. Z těch 256 km 64. Tak jo, to je asi komentář od Ládi Ružičky. Problém domácností je velké množství zařízení bez podpory IPv6. Ano. Ano? Ano. Anonym se ptá, jaký network device, například Cisco, byste si vybral pro provoz nad 6.4 a 1.4 v Enterprise komponentní síti, kde homemade řešení neprojde? No, dá se použít BSD. Otázka, jestli BSD je pro vás, řekněme, jako dostatečně důvěryhodná platforma. BSD je vlastně nad 6.4 přímo v kernelu. DN64 v podstatě cokoliv, co provozujete, to znamená unbound, bind. Jestli existuje, já myslím, že minulý rok Ondra Budín tady říkal, že testuje nad 6.4 na, co to bylo? Fortinet? Fortinet asi, že v nějakých posledních verzích. Takže Fortinet to umí taky. Cisco, ale musíte mít router, nestačí L3 switch, tam by to mělo fungovat taky. Obecně na L3 switchích tyhle varianty většinou nemáte k dispozici, na routerech poslední době už celkem ano. A upřímně řečeno, ten Joule je tak výkonný, že vlastně, když koupíte nějaký pěkný PCčko, dáte tam 10-gigový karty, tak ono to je schopný 10-gigový jako celkem využít. Já doma Joule provozuju na Intel i3 se dvěma jádry fyzickými. A je teda fakt, že když přesto tlačím gigabit, tak toto jedno jádro vytíží asi na 60%. Ale bez problémů. Tak, trošku přetejkáme časově, tak pojďme to odbavit v rychlosti. Petr Kr říká, že ESP32 umí IPv6, no, to je výborná věc, ještě díky, aby to uměli ty programátoři zapnout. Ano, díky za komentář. Díky. A ještě IPv6 ve firmě máme problém, protože třeba FTP NFS si posílá v payloadu IPv6, ale skrz na 4 to nefunguje z principu. No, a nestál by za to, bo ty cíle musí být na IPv4, že je tlačíte skrz... Ano, to je zajímavá poznámka, proč tyhle ty věci 4? Musí být po 4. No. Tak, možná se dozvíme odpověď, asi tady není v sále, abychom se ptali přímo. Noč, kvůli domácím spotřebičům musím mít zapnutou Wi-Fi na 2,4 GHz. To není otázka, ale ano, taky musím, dokonce mám i telefon, který je celkem nový a dobrý a vydrží týden nebo dva týdny na baterku a nemá 5 GHz Wi-Fi. Možná kvůli tomu vydrží. Ale IPv6 umí. T-Mobile není schopný správně ani CGNAT. Na mobilní síti použije rozsah 100.0.0.0, který dosahá do veřejných adres. Já si myslím, že používají 100.64/10, což je speciální IPv4 rozsah právě pro operátorské CGNATy. Já si to taky myslím. Tak... A můžeme to ověřit. Někdy, až skončíme s dotazy. Můžeme to když tak udělat odpoledne. Teďka už máme vlastně slot vyhrazený na oběd a ten má pouze hodinu, respektive už jenom 54 minut. Takže já bych to tady teďka ukončil. Moc děkuju, Radek Zajíc. Díky.